Dnes prší, a tak si Pepa s Tomem nemohou hrát venku. Tati, tati, přestalo pršet. Můžeme si jít hrát ven. Haha, no jistě. Jen běžte vy dva. Díky. Pepa strašně ráda skáče v kaluži. Zbožňuju kaluže plné bláta. Pepi, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít obuté holínky. Promiň, mami. Tom také moc rád skáče do velkých kaluží. Tomíku, když skáčeš do blátivých kaluží, musíš mít holínky. Pepa se ráda stará o svého mladšího brášku. Tome, podíváme se na nějaké další kaluže. Pepa s Tomem si to báječně užívají. Pepina našla malou kaluž. Tom našel velkou kaluž. Koukni, Tomíku, tamhle ta kaluž je ale opravdu veliká. Tom chtěl do té kaluže skočit jako první. Stoj, Tomáši, musím zkontrolovat, jestli je to bezpečné. Dobrý, je to v pořádku. Pepa s Tomášem si to řádění v kalužích užívali. Mám nápad, Tome. Půjdeme se ukázat tatínkovi. Pro paníčka, děti. Tati, tati, hádej, co jsme dělali. Nech mě přemýšlet. Dívali jste se na televizi? Koupali jste se ve vaně. Maminka pracuje na počítači. Tatínek vaří k obědu polévku. Tati, můžeme se jít dívat na maminku, jak pracuje? Ano, to můžete, pokud ji nebudete rušit. Má dneska spoustu důležité práce. Děkujeme, tati. Maminka pracuje velmi soustředěně. Mami, můžeme se s Tomíkem dívat, jak pracuješ? Jistě, pokud budete potichu. Děti rády sledují maminku při práci na počítači. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct? A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Hmm.
Možná, kdybych to jenom vypnul. A pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Tomáš si hraje na zahradě s míčem. Pepa si chce taky hrát. Tome, děláš to úplně špatně. Takhle se chytá míč. Ne takhle. A tak to děláš ty. Ta Pepa je ale drzé prasátko. Tomáši, vrať se! Jeden čuníku! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem čuník uprostřed. Maminka je čuník uprostřed. Chytej, Tome. O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi. Teď je řada na tobě. Tatínek nosí brýle. Brýle musí mít proto, aby dobře viděl. Když je má nasazené, všechno vypadá tak, jak má. Ale když si je tatínek sundá, začne vidět špatně. Všechno vypadá trochu zamlženě a rozmazaně. Takže je moc důležité, aby tatínek věděl, kde své brýle má. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome. Neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít. Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Ach. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát.
Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tomáš hledá brýle v bačkorách, ale tam také nejsou. Pojďme se podívat do koupelny. Pepa s Tomem jsou u babičky a u dědečka. Dědo, hop! Chytej! Co je to? Dysaurus. Aha, dinosaurus. Dědo, co to děláš? Zasazuji tady ta semínka. Semínka? A co taková semínka dělají? Ze semínek vyrostou rostlinky. Udělám takovou malou jamku a semínko do ní vložím. Pak je zakryj zeminou a zalij. Všechno, co mám v zahradě, vyrostlo z takovýchto maličkých semínek. Dokonce i ta velikánská jabloň. No jistě. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano. A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouhej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, ne, zalij si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Sbohem, dědečku. Sbohem, jahody. Dědeček se o Pepino semínko